take me to church. I'll worship like a dog at the shrine of your lies. I'll tell you my sins and you can sharpen your knife. Offer me the dead. Hello, zdraví Bozy a já si dám další videa z Robloxu a dneska tu máme hru Phantom Forces, což si myslím, že většina z vás, co hraje Roblox, bude určitě znát, protože je to jedna z vlastně nejlepších tady miniher v populární záložce miniher. Vlastně je to nějaká teďka čtvrtá nebo možná druhá, teď se nejsem úplně jistý, hra nejhranější tady na Robloxu a musím říct, že v momentální době tu hru docela vylepšili, tak jsem si řekl, že bych ji mohl po dlouhé době natočit. Zaprvé jste si o ní hodně psali a za druhé tady je týpek, který ho teďka zabiju. Hodně jste si o to psali a dlouho, je pravda, že ta minihra dlouho nebyla, ale koukám, že to je i nějaká mapa nová, nebo prostě já jsem to dlouho nehrál, že možná to není nějaká nová mapa. A myslím si, že tohle jsem hrával i na Steamu, že to nebude nová mapa. Ale to není důležitý. Momentálně to hrajeme Deathmatch asi momentálně a musím říct, že mi to teda baví. Musím říct, že mi to opravdu baví. Takže pokud bychom dali pro tohle video takových 350 lajků, tak určitě natočím další díl, je to jen na vás. Je to jen na vás, jak se k tomu postavíte, jak budete chtít, jestli budete chtít další díl anebo ne. Já pevně doufám, že budete chtít další díl, protože je to super minihra. Tak, mě to teďka zavřelo někam do vězení, takže to není úplně dobrý. Já teďka tady uteču takhle. Jo, super, tak a jdeme na ně. Jdeme na ně, vůbec se jich nebudu bát. Přímě vůbec se jich nebudu bát, vůbec se toho nebudu bát a jdu na nich. Tamhle je sniper nějaký. Dostal hodně, ale přežil to. Double jsem ho. Nice, vůbec nevěděl odkud. A ty přesně vodo, to mi baví, to je super, tady takhle zabít snipera, ty zabiju tebe. Tak, tu už jsem se jako ještě nezabiju. Tak, mohl jsem ho knifenout, ale to přesně ještě nevím, jak se dělá. To se dělá nějak. Jak se knifuje? Fkem se knifuje, dobře. Fkem se knifuje, to je dobrý. Škoda, že jsem ho neknifil. A on si lehl. Dobře, tak to je pěkný parchant. Ach jo, no. Vůbec se toho nebudeme bát, jdeme rovnou pokračovat. Tamhle je můj, to vůbec nebudu zkoušet. Proč se furt spavnuju tady na tomhle místě? Můžete mi to prosím vás někdo vysvětlit? Tohle to místo se mi vůbec nelíbí. Ale teda vůbec to nebudeme řešit, jdeme dál, jdeme do nich. Ale no tak. Jak se lehá? Já jsem to dlouho nehrál C-čkem. Je to možný? Jo, C-čkem, jenom musím dvakrát našel C-čko, jednou se skrčím a ještě jednou se si lehnu. Což je hodně dobrý. Jdu tam po tom borcovi, co jsem viděl. Tu po tobě, Ferrari, kde seš? Tak, jsi mrtvej. Tak to má být. Tak. Tam hodím pro jistotu granát, co kdyby náhodou. Chtěl jsem hodit granát do toho okna. Tam ten sniper, on tam je normálně furt a furt tam kempí. Což mu teda neberu za zlý, abych to teda, kdybych měl sniperku, taky dělal, ale Odkud po mě někdo střílel? Vůbec nevím, netuším, absolutně netuším, ale mám tu kill, to je důležitý. To je důležitý, že teďka mám kill a víte co, já ho zkusím překvapit a počívám se tady na něj, tady nahoře. Jo, moment, jak on tam vylezl? Už to mi jo, takhle. Takhle tady vylezl. OK, protože sem bude chodit furt. Dobrý, headshot bonus, super. No jo, no fakt, že jo, tady tak ten je sniperský barák, takže za chvilku teda ho tady můžeme očekávat, jak to tak vidím. Vůbec vám nebudu překvapil mě někdo tady. Překvapil mě tady někdo zezadu. Pěkně mě rašnul, musím říct, vůbec mu to nebudu vůbec brát za zlý. A jdeme dál. Zase jsem tady, to je normálně snad můj spawn, jo, spawn point prostě. No, teď budeme to řešit, ježiš, tam je zase ten barák, tak tomu se fakt budu vyhýbat, protože tady hodně často umírám u toho baráku. Takže to je špatný. Proč se mi zdá, že no je nás stejně, tyjo, nebo nás je o jeden víc, ale proč se mi zdá, že tady vůbec nejsou ty hráči? Ty potkám spíš furt svoje, nebo nikoho. Jsem se bugl. Ale no tak. Tak, dobrý. Chtěl bych někoho zabít, už konečně. Tak, dobrý.
co to je? Co to má? M1911, dobře, dobře. Tak to jsem docela podělal. Jaký jsem vůbec rank? Já jsem momentálně rank taky 13, jo? Dobře, tam ten barz byl taky 13. Já jsem rank 13 a jsem druhej, což se vůbec za tom teda nestydím. První místo je určitě fajn, dostal jsem supresor. Super, to je dobrý. Teda si aspoň myslím. Že jsem se dělal jako brácho. Teď jsem se ho fakt lekl, tyjo. Vůbec vám nebudu lhát. Budu takhle projíždět ty baráky, třeba na někoho narazím. Takhle ze strany by to bylo asi fajn. Jako třeba na tohohle borce. Ten sniper tam furt je, vidíte ho tam? A zase mě zabil, on mě normálně zase zabil. Víte co, zkusím si teďka taky sniperku a uvidíme, jestli to třeba vyjde. A zkusím si na mé sniperku, vůbec to nebudu řešit, vůbec se toho nebudu bát. Ale teď, kde ona je? Jo, takhle. Já ji musím najít, ona musí být někde. Karabina, proč tady nemám, oni to nějak změnili, nebo? Ne, nechci brokovnici. Jo, tady. Tak já si vezmu tuhletu, ta si myslím, že by mohla být fajn. A jdeme trošku si zasnipřit. Třeba mi to vyjde. A nebo je možný, že se ten borec tam spavnuje, třeba to je taky možný, třeba, že fakt vyloženě se tam spavnuje. Až za to zrovna asi úplně nemůže. Hele, tam je. Cože, já jsem ho hitl? Proč mám pocit, že jsem ho hitl? Ne. Ale ne, o mě knifenul. Tak to jsem trapák teda, tak to jsem docela podělal. Tak to jsem teda hodně podělal. Tam je ten barák, že jo? Teď by mi tam dal hlavu, by bylo super. Já jsem tady snad umřel teďka, ne? No, ten nebyl můj. Jo, byl, dobře. Jako za snipera je to taková úplná, dá se říct... Yes! Tak tohle si myslím, že bylo hodně pěkný. Hezky jsem si počkal. Tak teď mi to slušně vrátil, musím říct, teď mi to slušně vrátil, rank 50, tak to je teda hodně velký borec, teda musím říct, ale jo, říkám, tady normálně se spavnuju furt, takže to je normálně, že se spavnu na stejném místě, což je zajímavý. Bože, já jsem levej. On čel pak pr... ne, nešel, je tam furt. Ten není můj. Tak kde seš? Nice. Tak. Oni tam jsou dva. Už mě viděl. Podle mě už mě viděl teďka. Hej, ale on to furt přežívá. Jak je to možný? Já jsem ho tam viděl, ujni mi. Ach, bože. Já ho nezabiju. No konečně. Tyjo, lidi za tohle se fakt omlouvám, ale to je prostě, říkám, nehraju to každý den a tohle teda je dobrý, tady jde vidět, že to taky je o tom skillu trošku. Což já nemám vůbec. Ale jsem druhý, což si myslím, že je dobrý. Takže rozhodně tady zkusím pokračovat ještě. Zkusíme změnit pozici a trošku to tady očekovat takhle zprava. Zase, teďka jsme byli furt na té levé straně. Dostal.
Tady si myslím, že by to mohlo být fajn takhle. Co vy na to? Tady, že bych si kryl tuhletu, dá se říct, ulici. Tady tenhle ten blok. Ale, bože, když mě takhle někdo rašne, tak vypař nemá absolutně žádnou šanci, no. Víte co, já to zase změním a změním to zase zpátky na tady assault a třeba tady na tuhletu zbraň a protože ta sniperka mě nějak extra nebaví a myslím si, že vás to asi tak úplně bavit nebude. A hlavně vůbec mi to za ní nejde, jo, takže se tady vezmu tuhletu hezky assaultku. Jo, moment, aha, ale to je ta, tak tohle nechci. Takhle vůbec nechci, tohle vím, že nechci, protože to je ta, kterou, to jsem, já si to furt platu, tyhle ty dvě zbraně. No jasně, já chci AK-12. Já jsem ale idiot, čer, moment, můžu se na to něco dát? Jo, mám na tom Z-point. Pak asi nějak, baterka, to je zbytečný. Laser, tak dám se na to laser, proč ne? A jdeme rovnou pokračovat takhle. S AKčkem si myslím, že už bude něco jiného. Jo, to už bude něco jiného. To už tady něco zabiju, snad si myslím. Pojďte. Zkusím tady jít s tou skupinou. Ten tady šel s nožem, okej. Okay. Hele, našel jsem supresor přímo tady na to AKčko. Si myslím, že je hodně dobrý. A teď jsem hodně. On mě, nula životu mu zbylo a zabil mě ještě, OK. Tak to jo. Ale jo, s tímhle musím říct, že se mi střílí o hodně lépe. To se vám musím přiznat, že tahle ta zbraň mi vyhovuje hodně dobře. Tak jo, dobře jsem proskočil oknem, který je zabarikádovaný. To je jo. Lol. Jo, jsem si lokoval. Knife. Yes, mám knife, yes. Ok, já skončil to. Tak já si myslím, že s závěrečným knifem to i ukončím i tohle video. Koukám, že nice, dal jsem si nůž, no, prostě knife, prostě to je parádička. V jakékoliv hře, kdy si dáte kill s nožem, tak je to parádička. Každopádně já vám moc děkuji za zhlédnutí, pokud se vám tohle video líbilo, pokud určitě zanechte like, pokud tady bude 350 likeů, určitě natočím další díl z této minihry. Já vám moc děkuji a uvidíme se u dalších videí, mějte se krásně a zase příště, ahoj.